Proč číslo 108? Co je na něm tak důležitého, že v jogové nebo tantrické tradici ho vidíte velmi často? A nebo násobky devítky, a nebo čísla, která vlastně můžete rozdělit z toho čísla 108 jako polovina nebo čtvrtina, tedy 54 nebo 27. Ono je to takové, řekněme, kouzelné číslo. Je to jakýsi vzorec, který je zapsaný ve stvoření tohoto vesmíru. Je to něco, co se nazývá posvátným číslem, svatým číslem, tak jako existuje posvátná geometrie, někdy se říká platonská geometrie. Jsou to nějaké základní principy, geometrické tvary, matematická vyjádření, které popisují, jak ten vesmír funguje. Číslo 108 je třeba na takovéhle džapa malé. Jsou různé. To jsou takové korálky, které vám pomáhají při vaší osobní praxi, kdy opakujete nějakou mantru, tak většinou jich tam je 108, někdy je to polovina, ale většinou 108 a pomáhá vám to počítat a zaměřovat pozornost. Zaměřit pozornost na tu konkrétní věc, myšlenku, mantru, tak aby všechny ostatní myšlenky odešly. Ale to bychom se dostali k mantrám a k meditacím. Když se vrátíme zpátky k tomu číslu 108, třeba v textu, který se jmenuje Hanuman Chalisa, a který je velmi, velmi starý, tak je popsáno, jaká je vzdálenost mezi měsícem a zemí a mezi sluncem a zemí. A vychází právě z násobků čísla 108 a když si vezmete průměr měsíce a vynásobíte ho 108, tak dostanete vzdálenost mezi měsícem a zemí. To stejné můžete udělat se sluncem. Když vezmete průměr slunce, vynásobíte ho 108, dostanete vzdálenost mezi sluncem a zemí. A ještě je tam jedna zajímavost. Když vynásobíte průměr země 108, dostanete průměr slunce. Takže takovéhle principy, které jsou zapsané prostě ve stavbě tohoto vesmíru a všude kolem nás v přírodě prostě existují. A ty dávné tradice, které my kolikrát považujeme za nevzdělané, primitivní, protože neměli technologie jako my, tak tyhle ty věci znali. A před 5 nebo třeba i 10 000 lety tyhle ty principy znali, ač neměli údajně teda žádné teleskopy a žádné technologie, kterými to byli schopni změřit, tak byli schopni odhalit tyto principy, které jsou v přírodě všude zakódované. Jsou to jakési vzorce, které fungují všude kolem nás. Můžeme se na to dívat z pohledu vědy, můžeme se na to dívat z pohledu nabytí moudrosti skrze hlubokou meditaci, kontemplaci. A to jsou vlastně nějaké 2 základní principy, jakými můžeme nabít znalost a moudrost. A třeba při dalším tématu, které vás bude zajímat, se uvidíme příště. Ahoj.